Čau lidi, vítám vás u mého druhého videa na CzechVirus kanále. Čerstvě po závodech World Strongest Man. Dneska nás čeká takový lehčí deloadový trénink po závodech. Pokecáme, co a jak bylo na VSM a doufám, že si to užijete. Tak, dneska jsem tady sice sám, ale je tady se mnou Roman, který mě má potom vyspovídat, tak zkusíme, jestli nedá trénink se mnou. Romane? Pojď sem. Jsme si říkali, jak dělal jsi strongmany dřív taky, tak jestli si nedáš trénink se mnou. Jo, pojď. Bude prdel, to dáme. To nevadí. Tady něco, co tady děláte, vole? Tady něco najdeme, hele, pojď sem, tady, na to jsme připraveni, jo. Kámo, vole. Tady máš oblečení a dáme hezký trénink, ať tě zaškolím. Tak, kde jste vzali ty věci? Jsme připraveni na všechno. Tak jo, no. Tak jo. Já si z toho nevícou, že já si úplně aspoň nebudu sám, tak. Co ty vole? Jdem na to. No dobře, no, tak no nebudu teď dělat to, já se docela přesně. Ondro, já nevím, co jste si, jak se vám tady toto povedlo, nebo když to byl teďka s náma na firmě a ty jsi mi vzal věci, chápu to dobře. Já jsem tady byl původně z toho důvodu, že po tréninku si vezmu Ondru a pokecáme o World Strongest Man. Očividně jsem teďka v tom tréninku s tebou. Já jsem jako rád, docela už teda nezvedám tolik, jak jsem zvedal, ale rád si z toho zatrénuju, takže dík moc. Dík, že jsi do toho jakoby zatáhl, už jsem klidnější, ze začátku jsem byl úplně vyklepanej, ty vole. No a byli jsme domluveni, že teď bude nějaká suplementace, tak jestli nám řekneš, co suplementuješ ty. Jasný. Teď. Před tréninkem dávám Beasta, teďka sice vynechávám, protože mám off-season, tak aby si ty receptory od kofeinu a citrulinu, argininu odpočli, tak ten trošku vynechávám, ale tobě určitě nám, to bude potřeba. A pak nový produkt, jo, Intra Fight, sice fightit nebudem, ale jako... Ještě je tak načas. Přesně, ale je to super věc, prostě používám to několikrát denně. Ono, když je člověk prostě tlustý a je teplo, tak toho vypotí hodně a je potřeba ty elektrolyty doplnit. Já si dám Beasta. Dej si Beasta, já si dám Intru. Tak jo, takže proveď mě tvým tréninkem. Víš, co je zajímavý? Já to teďka řeknu. Vlastně ty, když měl svoje první závody v chrámu síly, tak já jsem měl zakázané na těch závodech závodit, že jsem byl až moc dobrý. A teď tady sedíme, on jeden z nejsilnějších lidí na planetě a u mě škoda slov už, no. Ale... Však já si pamatuju, na těch závodech mě prostě pískal Jarda Svoboda, Jirka, Ludvík Lang a prostě kromě Jirky, protože tomu jsem nikdy nezávodil, tak všechny ostatní už jsem porazil minimálně jednou na závodech. Časy se mění prostě. Kolik ti bylo let? Jak to je zpátky? Tam mě bylo 17. 17. 5 let, no. Už je ti 22 konečně. 22, no. Tak co nás dneska čeká? Jo? No to je v tvojí režii samozřejmě. Tak jo. Dneska nás čeká trénink tlaku, ramen. Jelikož je to off-season trénink, tak nebude žádná strongman disciplína, ale strongman, bude to po strongman stylu, jo? Nebudou to žádné lehké váhy, protože, no. Jak já rád říkám, žádný kulturista nesmí být v doplňkových cvicích lepší než strongman. To prostě nejde. Takže začneme nějakýma tlakama s jednoručkama, potom přejdeme na incline bench a pak to dopumpujeme. Bude pumpa, super. To zvládneš. Tak jdem, no. Já bych zrovna, když jsme v tom, tak na kanále CzechVirus se začali teďka rozebírat dvě věci, jo, pohybový aparát a právě z toho prvního videa, co už jsem viděl, ono ještě na YouTube nejde, i když teď už asi bude, že Krištofe na YouTube, tak z toho prvního videa, co jsem viděl, co by se mělo všechno dělat s ramenama, tomu jsem nevěřil. On to, Michal, náš fyzioterapeut, co se teďka věnuje právě tvorbě videí na YouTube, na kanále CzechVirus, tak on to rozebírá úplně jako od počátku těch svalů, úplně ten vnitřek těch svalů
a má tam strašně zajímavý poznatky, že bych jako teďka rád všechny vyzkoušel, ale nevím, jestli si chci teďka dělat ostudu, že to vlastně vůbec neumím. No. Takže si tady trošku zablbnu s gumou, lehce se jako rozcvičíme. Já nebudu experimentovat, já se budu držet klasiky. Já zatím taky ne, jako se nebá. Prostě na tom VSM je zajímavý, že to není, nebo je to závod, ale je to hlavně televizní show. Takže strašně moc věcí se tam točí okolo médií a televize. A tak a prostě jako samozřejmě je to závod, jde o ty výkony, ale jakmile není zaplá kamera, tak nemůže mít na to. Jo? Takže první den, když jsem tam přiletěl, tak jsme měli seznámení s disciplínama, s pravidly, jo, se vším, bylo v neděli večer. V pondělí ráno jsme byli rozděleni do tří skupin. Aby... Já tě zastavím, jaká je vlastně úroveň toho. Já když jsem jezdil na závody, tak si všechno platil sám, ale tady už to asi bude trošku jinak. Tady ne, no, tady už jsme prostě naštěstí braní jako profesionální atleti a vše je proplacený prostě, včetně tě cesty, ubytování, strava a za každý umístění je tam prostě nějaká peněžní odměna. Takže to, jakmile jsme se vrátili, tak to pondělí a úterý byly dny, kdy jsme měli přesně daný prostě rozpis, kde v kolik jsme museli být na různý interview do jedné televize, do druhé televize, pro sociální sítě, focení, jo. Focení v těchto tričkách, prostě různě rozdělení. Takže ono, ty první dva dny si člověk zas tak moc neodpočil, protože jo, furt musel někam lítat, furt mluvil, furt prostě, jo. Ale nebylo to nic náročného, prostě přece jenom sedět a mluvit není náročné. Jsi s angličtinou v pohodě? Jo, úplně v pohodě. A byl tam třeba někdo, kdo jako nezvládal? Dost lidí, no. Ty jsi mohl ty disciplíny normálně jako zkoušet? Ano, přesně ty, na který to je, prostě... To je jiný rozdíl, my jsme přijeli na závody, víš co, tak tady máš, vole, toto a běž na to, prostě, víš co, ani se s tím pomalu nerozcvičil. Takže to je fajn, že se jde vidět, že ta úroveň jako v tomto je prostě úplně nějaká jiná, než když závodíš tady, že jo. Co disciplíny teda, jaký byly? Disciplíny vlastně v těch rozřazovacích skupinách jsme měli. První disciplína byly Webster Stones, což jsou dva kameny, každý o jiné váze na takových kovaných ocích. Druhá disciplína byl... Jak jsem dopadl? Tu jsem vyhrál. Proto jsem měl jsem dělený první místo s Mitchellem Hooperem. Oba jsme došli 40 prostě, metrů. No. Prostě. Jako, nebudu kecat, prostě jsme se zhodli. Jako. Jo. On za mnou došel předtím do stanu a říká, že ví, že jsem na té disciplíně jediný jeho soupeř a buď prostě si můžeme strhat palce do krve a jít na maximum, anebo se dohodnout, že prostě půjdeme oba 40. Vy jste to takhle, jo? Vyhrajeme disciplínu. Okay. A... To je dobrý background, tady tohle vidím. Jo, jo. Super, tak další disciplína bylo co? Další disciplína byl deadlift ladder, kde jsem skončil třetí na té disciplíně. Bylo tam 300 až 380 kilo. S tím, že ta platforma, na který jsme zvedali, tak bylo to na pláži a bylo to, na tom písku byla daná guma, potom překliška a zase guma. A postupem času, jak my jsme byli sice teprve druhá skupina, ale už před náma šlo pár lidí, tak se, jak se ty mrtvoly pouštěly od pasu, tak se tam začaly dělat důlky. Takže já jsem třeba cítil, jak u té čtvrté osy jsem to tahal prostě z deficitu docela velkýho. No. Ale no, u těch 360 kg už to člověk pozná, jako když je tam i ty 2 cm deficit. No dobrý, ale tak až tak skončil třetí? Třetí, no. Takže dobrý start. Jo, dobrý start, tak. Určitě. To bylo první den, ale ještě tam byla jedna. Ještě jedna disciplína tam byla a to byl sandbag steeplechase, což je takový prostě loading sandbagu trošku jinak. Že je 20-metrová dráha a uprostřed je prostě ohrada, přes kterou člověk musí vzít ten pytel, přehodit to přes tu ohradu, podlíst ju, vzít ho a odníst těch zbylých 10 metrů. A takhle jsme tam měli tři pytle, všechny vážily 120 kg, ale každý měl jiný tvar. Aha. Že první byl vlastně pytel omotaný takovým molitanem, takže byl extrémně měkký. Druhý byl ve tvaru husofelu, prostě takový trojúhelník. A třetí byl obyčejný pytel. Okay. A člověk si mohl vybrat, na kterým začne a... Jako zněl taktiku? Ten molitanový vzít první, protože jak byl velký, takový jako blbě se s ním zacházelo, tak byl nejtěžší. Ale ono zase, když jsem si ho zkoušel ty dva dny předtím, tak jak v té rozcvičovně člověk prostě nedává do toho všechno, tak mě to přišlo strašně těžké. No a pak jsem tam k tomu přišel, zohl se a takhle jsem ho vzal a běžel jsem s ním. No, že je to rozdíl v těch závodech, no. To udělá ta psychika, ty emoce a tohle, jako masakr, všichni víme. To byl vlastně konec prvního dne, kde jsem měl po třech disciplínách 14,5 bodu a byl jsem na druhém místě.
pak jste šli na jízce, na jízce. Jak dlouho to vůbec trvalo, protože závody se jako táhnou někdy brutálně dlouho. A ty ještě s tím, že říkal různý ty komunikace, sociální sítě, televize, toto, tak... No, je to prakticky na celý den. Vlastně dojeli jsme na to stanoviště o 8:30, závodili jsme v 10:00, byla první disciplína, pak jsme měli pauzu, pak byl oběd ve 12:00 a v 1 hodinu byla, nebo ve 2 hodiny byla další disciplína, pak zase pauzu a pak mezi 4:00 a 5:00 byla třetí disciplína. A to nebylo Max. To bylo mělo jít do max, jo? Mně se právě jako v hlavě utvořilo to, že bych zkusil ještě vyšší váhu. A jo, tak to, sorry. Dáte nás, ne? No, něco takový, jo. Jako já bych ti mohl třeba tři dopomoct ještě. Ne, to je... To už se nedělá, jo. To nejsme kulturisti. To by se nepočítalo. Hop. Ne, to vůbec. To, ty časy jsou dávno pryč. Se ti nechtělo jenom. No, jaký to bylo na těch závodech s těma závodníkama, jak si byli? Všichni přátelští, samozřejmě v tu chvíli, jak už stojíte v tom stanu těsně předtím, než se závodit, tak no. to už jenom s těma vybranýma si povídáš, ale nebyl tam nikdo vyloženě, kdo by prostě byl jako naštvaný celou dobu, nebo nějak nepříjemný, nebo že by ti nepomohl nějak vůbec. Všichni přátelští jako úplně v chillu. A v sobotu začalo finále. Bohužel, jelikož se jedná o televizní závod, tak jakožto náhradník, jediná chvíle, kdyby jsme šli závodit, by bylo, kdyby ten jakýkoliv závodník se zranil v rozcvičovně. Jakmile se zraní už na place, tak už prostě je to nahraný na tu televizi a už jako se to musí odvysílat, takže nemůžeš ho nahradit pak. Ale závodníky zase čekalo 6 disciplín. První bylo Giants medley, kdy měli joke, který vážil 1000 liber, což nějaký 454 kg, něco takového. A ohradu, která vážila 700 liber, což nějakých 320 kg. 20 metrů tam joke, 20 metrů zpátky ohrada. Potom je čekal Excel press na max. Tam se podařilo tomu Stoltmanovi a Michelu Hooperovi zatlačit 210 kg, když svěťák je 216 nebo 217, takže to bylo fakt blízko. Hooper pak zkoušel i víc, jenomže na první disciplíně se zranil, tak mu to nevyšlo úplně. Třetí disciplína měli přehazování 15-kilového sudu na maximální výšku. Tam se třem závodníkům povedlo překonat světový rekord. Wes Derwinski, Tom Stoltman a Mitchell Hooper zase nějakých 7,6 metrů, myslím, přehodili. To bylo dobrý. A zase konec prvního dne. Po prvním dni vedl Tom Stoltman a Mitchell Hooper byl na druhém místě o 4 body. Není to zas tak velký skok, ale když se jedná o finále VSM, kdy prostě všichni závodníci tam dávají 120% tomu a jsou ve své nejlepší formě, tak je to hodně. Je to náskok, že? Ještě s tím, když poslední disciplína jsou vždycky atlasy a Tom Stoltman je prostě nejlepší na světě v atlasech, tak je to... Radši ti odběhnu prostě 500 kg na joku, než abych ti dřepl 250 kg třeba. Až tak? Jako běhačka je zábavnější, to jo, ale... Čumím jako, že dřepím moc teda na to. Nejsi fanda. A jako doplněk mrtvole? Jo, a tak jako dřepu. Jo, tak jsem. Dřepu, jako to ne, že bych to nedělal. Ale neužíváš si to. Ano, neužívám si to. Že mnohem radši půjdu tahat, nebo mnohem radši půjdu dělat aj kardio, než abych dřepoval prostě. Takový, že jediný, co člověk chce, tak je jíst a spát, jako ani nikam jít, nic prostě. Ale je to masakr, že fakt třeba ty uděláš v tom tréninku 3 pracovní série, ty pořádný. Aha. A pak to dopadne tak, že fakt jako jsi tak vyřízený, že dneska dáš 60 opakování na tlaky na ramena a druhý den jsi jakoby, třetí den jsi odpočatý, v pohodě, úplně v pohodě. Svaly zahřátý. Jenom jako tě to trošku bolí, protože prostě je to pohyb, na který to tělo není zvyklý, ale
Že, ale taky se mi stává, že třeba je blbej den a v tréninku odjedu třeba první pracovní sérii na mrtvoli a zbalím se a jdu domů, protože prostě jsou tak vyšťavený, že jako... Netlačíš na pilu prostě. Ne. Ale ty jedeš, co jsem si všiml, tak tabulkově spíš? Jo, jo, hodně. A... Věřím svým trenérovi. Jo. Do slova, do písmena, jako. A když se tohle stane, tak to konzultuješ s trenérem? Říkáš mu to? Jakdy. Jakdy. A nebo je to tak, že třeba si řekneš, tak půjdu na ten trénink zítra a přijdeš přesně, na druhý den, jako jo? Občas se tak stává. A odjedeš si toto. Občas aj třeba sem dojedu jenom a jako začnu se masírovat, rozcvičovat a už cítím, že jako dneska nebude ten den, tak jdu doma a přijdu zítra, jako. Jo, však proč ne? Prostě, svět se nezblázní, víš, co to stane. Přesně. Tak Ondro, máme po tréninku, dík moc. Jo, není zač. Hele, mám ještě to VSM-ko, jsme nějakým způsobem rozebrali, jenomže ty tím, že ses tam kvalifikoval, tak to bylo díky tomu, že jsi skončil čtvrtý na Europe Strongest Man. Můžeš nám říct něco o tom, jaký byl třeba rozdíl mezi těma závodama, co tě překvapilo? To byla tvoje první zkušenost s takovýma velkýma závodama? Druhá. Ještě loni na podzim jsem byl v Glasgow na Logil Championships, taky po Giants Live. Ale je to něco jiného prostě. Tady ten jednodenní závod, člověk tam může jet skoro až na 200%, protože víš, že další den se jenom probudí a má hotovo. Jo? Ale taky je to jiný formát, že to VSM, jak jsem již říkal, se táhne přes celý dny. Prostě od rána až do odpoledne, tohle je závod na 3,5-4 hodiny max, takže rychle všechno, ale super organizace. Ty prostě Giants Live je vidět, že to dělají už nějakým rokem a i když je to live stream, je to pro diváky, prostě hala vyprodaná, myslím 13 000 diváků tam bylo, tak je to... Tak netlačí na tebe tolik, jo, není furt to máš... televizní, jak to? Ne, furt máš prostě svůj čas, jo, furt máš čas na rozcvičení, když vyvolají tvoje jméno, tak stačí tam dojít, už jako, a tam se třeba dovázat, ale stačí prostě, že ty už tam seš, jo. Už tě diváci vidí, už tě televize vidí. Není to tak honěný, jak třeba tady na závodech, kde prostě, když nejsi zavázaný, tak to nikoho nezajímá, prostě a už musíš jít, jo. Ale super, no, zase 5 disciplín bylo. Dvě z nich jsem z toho vyhrál, Nico Stones, který byli podobní Webster Stone, co jsem popisoval, a Vikinga, kterýho jsem vyhrál i tam. Mm-hmm. Pak jsme zase měli Carwalk a Deadlift Ladder. Ty disciplíny na Europe's Strongest Man bývají prakticky identický těm, co jsou na kvalifikaci na World's Strongest Man, protože každý rok je to 3 týdny předtím. Takže se to dělá schválně, z toho důvodu, aby ti, co se připravují na Evropu, neměli tak těžký prostě se připravovat na ty rozřezováky. Závody byly super, jak jsem říkal, první disciplínu jsem vyhrál, na druhý, na třetí jsem byl kolem půlky, čtvrtou disciplínu jsem zase vyhrál, předposlední disciplínu, která byly zase atlasy, jsem byl druhý za Oleksi Novikovem. Bohužel na atlasech se mě nepovedlo zvednout poslední atlas, byl jsem asi 8. nebo 9. možná a propadl jsem se až na 4. místo. Bod za 3. místem. Kdybych ten 4. atlas, který jsem zvedl o 0,3 sekundy rychleji, tak jsem 3. Ale to je prostě kdyby. Utíká ti to o maličkosti, no, ale tak to bohužel hold je. Přesně. A víš, co mě zajímá hrozně moc? Mě zajímá, jak vypadala ta příprava potom Europe Strongest Man na to VSM-ko vlastně, jo. Protože ty jsi říkal, že to byly 3 týdny. No, 3 týdny, než se závodilo, 2,5 týdny, než se závodilo, ale 2 týdny, než jsem odlítal. Jo. A v těch 2 týdnech jsem měl 3 tréninky. Protože je důležité, protože na těch disciplínách už mám natrénováno, takže jediné, co bylo, aby to tělo zregenerovalo a aby centrální nervová soustava neklesla tak nízko, přesně, no. Aby šla do toho módu jako obnovy, prostě do toho obnovacího módu. Takže furt jsme to museli držet docela vysoko, ale bylo to bez problému. Jako na VSM jsem se cítil ready. Ale toto je jako chytrý point, vzhledem k tomu, že tady v Česku probíhají různý Grand Prix a podobné věci, kdy vlastně ti závodníci kolikrát mají ty závody někdy takhle blízko u sebe a někteří to vždycky ještě dohánějí ty disciplíny, takže ty doporučuješ spíš udělat tu přípravu předtím, nějakou jako úplně tu nejzásadnější a potom se spíš už jenom udržet v nějakém tom modu a nepřepalovat to. To i spousta závodníků tady dělá za mě tu chybu, že v off-seasonu přes zimu prostě to berou jako odpočinek. Jo. Ale to je ta doba, kdy máš právě zesílit nejvíc, kdy máš prostě vylečit zranění a získat tu sílu. A pak, když už jdeš na nějaký závody, tak si jenom obnovit prostě ty zkušenosti v těch daných disciplínách, ale ta síla už tam musí být. Jo, to je super přístup k tomu tréninku. Takže na Europe Strongest Man skončil 4.
uteklo ti to 0,3 vteřiny. Zkušenost výborná. Já si myslím, že to video má všechno, chceš tomu něco dodat? Za mě super trénink, konečně jsem měl aspoň sparinga po dlouhý době. Za mě taky super trénink, úplně něco jiného, než na co jsem zvyklý, ale rád si to s tebou dám příště, doufám, že dáme třeba nějaký běhačky nebo takhle, v tom jsem se vždycky jako docela cítil, tak třeba ti tak budu aspoň vzdáleně konkurovat a můžeme si to užít zase po této své. Yep. Dík moc. Dík moc. Já doufám, že vy jste si taky video užili, jak mi trénink a uvidíme se příště. Čau. Uvidíme, s kým se uvidíš. Uvidíme, s kým. Kdo tady s tebou bude. Přesně. Ale těšíme se na to. Sledujte kanál Czech Virus a budeme se těšit u dalšího videa. Mějte se. Čau. Čau.